Vítejte u podcastu První kolej. Jen málo která značka prosavila Českou republiku ve světě tak, jako plzeňská Škoda. S jejími výrobky se lidé setkávají již více než 150 let. V tomto podcastu se podíváme do zákulisí a ukážeme vám, jak tento přední evropský výrobce vozidel pro městskou a železniční dopravu funguje. Tak v dalším díle podcastu vítám Jiřího Vokuna. Dobrý den, Jiří. Dobrý den. Já bych to možná začal trošku představením toho, co vy vlastně děláte. Já tady mám u sebe napsáno odborník na tramvaje. Jaká je ta vaše pozice ve Škoda Transportation? Ve Škodě pracuju na pozici produktového manažera a v podstatě teď poslední rok i vedoucího vývoje tramvají a LRV, takže skutečně, jako řeknu, doménu našeho týmu je, jsou tramvaje. A cílem nebo hlavním zaměřením toho, co děláme, tak je propojování v podstatě kontaktu zákazníka a našeho vývoje, a druhá oblast je propojování techniky a obchodu. Takže ten produktový management v podstatě má takovouhle roli dělat propojitko mezi zákazníkem a firmou a mezi technickým úsekem ve firmě a, a obchodním úsekem. Mhm. Takže naše role je v podstatě přenášet do vývoje věci, které jsou na trhu požadovány a nějakým způsobem je do těch vozidel implementovat. Já bych se k tomu vůbec, co to je produktový management nebo produktový design, chtěl možná dostat i později. Pojďme se pobavit o, o těch tramvajích, a ať to trošku vlastně začneme od toho, co možná ty lidi nejvíc zajímá. My, když jsme se tady bavili před tím rozhovorem, vy jste mi říkal, že těch tramvají je vlastně hrozně moc druhů, typů, podle čeho se to liší, když vám teď přijde nějaký požadavek, že Nějaké evropské město potřebuje novou tramvaj, jaký tam jsou různý specifika, které ovlivňují to, jak ta tramvaj ve výsledku bude vypadat nebo jak bude fungovat. Já musím říct, že tohle je jedna z nejzajímavějších částí, které se zabýváme, je to těch typů tramvají je strašně moc. Je to daný historicky, protože samozřejmě, jak vznikala kolejová vozidla a tramvaje, tak přicházelo spousta invencí, nápadů, spousta konstruktérů, kteří realizovali nové a nové typy tramvají. A v dnešní době se v podstatě ujali nebo jsou, nebo na trhu obstáli řekněme pět takových základních konceptů. A každý ten koncept má, pak má ještě spoustu podtypů. Takže se dá říct, že v tramvajích se bavíme o desítkách typů tramvají. A vlastně ta práce toho, když jsme v kontaktu se zákazníkem, tak ta nejzajímavější část práce je v tom, že se snažíme najít to nejlepší řešení pro něj. A je to vlastně takové, já říkám občas, že to je souboj s konkurencí, protože tam najednou musíte vydat něco lepšího. Vy musíte dát lepší argumentaci tomu zákazníkovi, proč tenhle koncept, který vy zrovna nabízíte, nebo ho přesvědčujete, aby tenhle koncept od vás koupil, tak v podstatě vy musíte dávat argumenty, v čem je lepší než jiné koncepty. Takže je to takový, bych řekl, i trošičku souboj s konkurencí v každém nabídkovém řízení. Takže je to daný hodně historicky a ty typy tramvají v čem se odlišují? No, když si vezmete, že tramvaje jsou poměrně stará doprava, druh dopravy, tak je to ovlivněný hodně historicky, to znamená, centra měst jsou nějakým způsobem už omezená, tam nemůžeme postavit nové tratě, a ne všechna vozidla těmi centry projedou. Jsou tam limity, říkáme, průjezdu, jsou tam limity na zatížení, jsou tam limity, máme města, která jsou v rovině. Tady zrovna máme obrázky měst nebo tratí, které jsou v prudkých kopcích, to znamená, je tam i různé požadavky na výkon, na výkon brzd, na výkon trakce. A tohle všechno ovlivňuje pak ten typ vozidla, finální, který my nabízíme nebo který nám z toho vznikne. Takže takový ten koncept vzít opotřebený tramvaj z nějaké části světa a se do do jiné části světa vlastně moc nefunguje, protože každý ty specifika jsou dost jiný. Funguje, funguje, mm. protože i v těch tramvajích hlavně historicky fungovala poměrně značná unifikace těch výrobců nebylo tolik, jako je dneska. To znamená, ta města si na ta vozidla zvykla. To jsou, takže oni vytvářeli infrastrukturu pro určitá vozidla. Takže pokud někde najdou na tom second handu, najdou vozidla, která jsou, řeknu, mladší, ale jsou podobného typu, tak samozřejmě po nich sáhnou, pokud nechtějí kupovat nová. Ten rozdíl v té ceně je značný. Vozidlo, který má životnost 40 let, a vozidlo, který to má za sebou, řekněme tuhle službu, tak samozřejmě je někde úplně jinde cenově. Je to hodně, řeknu, trend trošičku, řekněme, balkánských zemí a východních zemí kupovat ojetá vozidla zavádí vůbec nějaké nové země nebo nová města teď tramvajovou dopravu? Protože jste říkal, že to je hodně historicky mm. a že vlastně dělat to dneska v těch centrech měst je hodně složitý. Je to hodně Azie, Čína, mm. ta v podstatě všechno dělá na zelené louce, už tam taky nemají ty zeleně moc, ale tam vznikají tramvajový e, tratě jak houby po dešti. Obrovský trh, samozřejmě Čína není pro nás tak zajímavá, protože ta si umí všechno vyrobit sama. Další velmi, velmi zajímavý trh, který se rozvíjí, tak je Afrika. A určitě máme za poslední dobu, vznikají nové tratě v Izraeli, v Jižní Americe, v Evropě. Samozřejmě Evropa je asi, řeknu, říká se starý kontinent, to znamená, tady už ty tramvaje se tolik nové tratě nebudují. Jo, mm. Ale mimo Evropu určitě. Vy jste zmínil i ten aspekt té ceny a to, že někdy samozřejmě je levnější koupit tu tramvaj ze second handu. Můžeme jenom rámcově říct, kolik taková tramvaj stojí, abyste to lidi představili, aby se to možná porovnali s tím osobním autem třeba? Ceny tramvají, jak jsme říkali, je spousta typů, to znamená, ta odpověď nebude úplně konkrétní. Tramvaje začínají někde na délce. Představte si, že auta dneska mají všechna zhruba stejné, rozměry. U tramvají to neplatí. Tam nejkratší tramvaje začínají někde na 16 metrech. Ty nejdelší jsou až 50 metrům, takže si dovedete představit asi, jaký rozdíly v cenách jsou. Samozřejmě stanoviště řidiče musí být v té tramvaji krátké i v té dlouhé, takže zase to není, řekněme, pětinásobky, ale nejlevnější tramvaje jsou, řekněme, někde kolem do dvou milionů korun, pardon, do 2 milionů euro a jsou, řekněme, i informace z trhu, že se prodali nebo zákazníci koupili i tramvaje pod 4 miliony euro. Jo, přes kolem 3,5 milionů euro, takže, takže jsou to opravdu velký rozdíly a nejen teda délkou a rozměry, ale samozřejmě i tou specifikací, co, co ta tramvaj obsahuje a jaký, jaký parametry má. Kolik taková tramvaj zvládne uvět kilometrů, než se širotujete? Vy jste říkali, že to má životnost třeba 40 let. Konstrukční konstruční doba je na 40 let, to znamená, ty projezdy, na který to konstruujeme, tak jsou zhruba kolem 2 milionů kilometrů. Počítá se zhruba, že za rok se najede 70 000 až 100 tisíc kilometrů, to znamená, tramvaj jezdí zhruba 20 hodin denně, takže s tím se dá dopočítat, jaký jsou ty projezdy. Mm Jste říkal, 2 miliony kilometrů, tuším. Dva, ano, ano. 70 až 100 tisíc ročně, 30 let je designová, designová, řekněme, životnost, takže 2 až 3 miliony kilometrů. Jak to je třeba s nějakým opotřebením nebo údržbou? Zase většina lidí asi zná možná to srovnání s tím osobním autem, že to auto těch prvních 50 let teda tak nějak jako jede a pak tam postupně musí začít vyměňovat různé části, které se opotřebí. Je to v té tramvaj podobný? Je to velmi podobný a dokonce řekl bych, je to ještě daleko horší, protože když si pořídíte auto a jezdíte v něm jak Fittipaldi, tak očekáváte, že prostě ty pneumatiky ojedete za rok. Jo. Hmm. U těch tramvají je to úplně stejný, jsou dopravní podniky, které se ke tramvajím chovají velmi, velmi slušně a ta životnost těch tramvají je tam dlouhá, jsou dopravní podniky, které řeknu nemají úplně to nejlepší chování těm tramvajím, je tam znát rozdíl v životnosti, hlavně kol, opotřebení těch základních součástek, hlavně kola, koleje, to je u tramvají to nejdůležitější a tam to opotřebení je nejvíc znát. Takže máme stejné typy tramvají ve dvou městech a jsou tam prokazatelně úplně jiné servisní intervaly. Vy jste říkal, že ty požadavky těch různých trhů jsou úplně diametrálně jiné. Jaký trhy pro vás jsou důležitý? Tady jako pro Škodu Transportation. No. Takhle. Všechny trhy chtějí převést cestující. Hmm. Takže úplně diametrální rozdíly nejsou, ale samozřejmě, když jsme se teď bavili o servisu a údržbě, tak ta rozdílnost je hlavně tady v tomhle tom. Když si uvědomíme, že životní úroveň, řekněme, na východě a na západě je ještě pořád rozdílná, ty řekněme, ty náklady na lidskou práci jsou na východ, řekněme, ještě pořád poloviční nebo dokonce míň, tak samozřejmě směrem na západ se je daleko větší důraz kladený právě na ty nízké servisní náklady. Zná, ta vozidla musí být daleko spolehlivější, daleko musí být promyšlenější, tam řekněme ta technická řešení, aby tam ten servis nebyl tak náročný a byl, řekněme, co nejmenší ze západu nebo řekněme od těle těch zemí jde dokonce požadavek na diagnostiku, to znamená, aby my jsme byli schopni predikovat uh, opotřebení nebo případně nějakou poruchu. Jo, to je rozdíl, bych řekl, asi ten uh, největší mezi, mezi těmi zákazníky a těmi jednotlivými trhy. No. Je to tím, že třeba na tom východě je teda levnější pracovní síla, takže jim vlastně nevadí tolik možná investovat více toho tak. servisu? Tam se hodně kouká na ty jednorázové pořizovací náklady, hmm. A samozřejmě ty, ty vyspělejší země si uvědomují, že co je levné na začátku, může být drahé na konci. Ono během 30 let ty náklady vyrostou v podstatě nebo přerostou přes pořizovací cenu toho vozidla. Takže ano, je to, je to hlavně daný tím s tím, že si uvědomují cenu lidské práce a vlastně koukají se na to dlouhodobě. Mm -hmm. Vy jste zmínil tu diagnostiku, jaký jsou možná nějaký nový trendy, nebo jak do toho vstupují nové technologie na těch návají. Protože přesně člověk si možná řekne, vlastně vypadá to furt CCA a stejně, ale určitě tam je spoustu novinek. Tohle jsou určitě věci, které na první pohled nevidíte, jsou to věci skované vnitru té tramvaje, Samozřejmě my jsme na začátku, protože tramvajový trh nebo tramvaj jako komodita jsou poměrně konzervativní obor. Sem všechny inovace, řekněme, přecházejí z těch daleko inovativnějších oborů, jako je automotiv nebo letectví. Ale samozřejmě je to dáno taky tím, že tramvaje musí být hlavně a hlavně spolehlivé, to zná, je tady určitá míra takové té konzervativnosti, aby to bylo, řekněme, spolehlivé. No a ta diagnostika, ta se teprve, řekněme, postupně zavádí, to je nový trend, No a využívá se, co se využívá v diagnostice? Řekněme, že se sledují proudy, sledují se, řekněme, sledujeme některé součásti tím, že je posloucháme, že se dá opotřebení odhadnout podle, podle spektra zvuku. máme tady možnosti měřit momenty a tak dále, a tak dále. Takže tohle se s tím teprve tak řeknu začíná, Ono zase vybavit vozidla spoustou diagnostiky není úplně složitý. Složitý je, aby to přineslo ten finální efekt, to znamená, aby to ve finále snížilo ty, ty náklady na údržbu. Někdy se stává, že sama diagnostika, diagnostika je nespolehlivá, že generuje spoustu falešných, falešných řekněme, hlášení a chyb. Mm -hmm. Ono. Mám pocit, že dalším trendem poslední doby je sbírat ze všeho ty data. Jako jezdí. Hmm. Je to tady taky jako sbíráte spoustu data. Pak data. v těch dopravních podnikách jsou nějaký datoví analytici a inženýři, kteří z toho dělají analýzy a řeší možná, kde ty tramvaje posílit, hmm. kde to neposílit a tak dále. To je asi největší výzva, nebo řekněme úkol dalších měsíců a let. Data sbírat není vůbec složitý. Hmm. důležitý je pak je efektivně vyhodnotit a vůbec vědět, co s nimi. Takže my už data sbíráme řadu let. V tuhle chvíli před náma spíš stojí úkol ty data správně vyhodnocovat a použít je pro další vývoj a další, řekněme, směřování těch, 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 těch chytrých systémů. Takže je to hlavně o tom, se v těch datech vyznat a správně interpretovat. A to je, řekněme, teď ten úkol dalších měsíců a let. Což je. Přece jenom to už není ten hardwareový asi úkol, to už není o tom, to jak, tu, je, jak to postavit tu tramvaj, ale je to ta další vrstva. Tak je to vy taky, abyste byl schopný data nějakým způsobem vyhodnotit. Potřebujete data za dlež, dal, další časový období. Takže myslím si, že teď jsme v, v době, kdy dat je dostatek a je možný se na ně dívat. Řeknu z, z, z trošku dlouhodobějšího horizontu. Mhm. Tím světem. Třeba vlastně mobility nebo vozidel, samozřejmě, myslím, že tam je velmi výrazný ten trend přibližování do nějakého autonomního režimu, a to, že by ty auta časem mohly jezdit sami. Jsou hmm. samozřejmě firmy, které se na to zaměřují víc. Je nějaký podobný trend i u těch tramvají, protože svým způsobem by to tam mohlo být vlastně jednodušší, jo, než u těch aut. Máte naprostou pravdu, mělo by to být jednodušší. Na druhou stranu, když to porovnáte s ostatními kolovými vozidly, tak u tramvají je to nejsložitější. Hmm. V podstatě nejjednodušší je to u metra, pak by se dalo říct, protože to je čistě segregovaná trať, nebo řekněme oddělená od ostatního dění a života ve městě. Další asi na řadě je železnice, a propo metro autonomní už jezdí řadu let. Řekněme, že první, první autonomní metra jsou stará projekty 15, možná 20 let. Dneska už se stává běžný, běžný autonomní provoz na železnici a u tramvají je to v tuhle chvíli asi horký téma, který řeknu se hodně, hodně se na to teď dává úsilí a klade se na to poměrně značný důraz. Tramvaje jsou složitý proto, protože jsou v kontaktu s, ve městě, jsou ve velmi úzké interakci s cestujícími, to znamená, je tam obrovský riziko nějaký kolize s automobily, s cestujícími a tak a tak dále. Takže myslím si, že až zvládneme autonomní tramvaje, tak už bude autonomní úplně všechno. Samozřejmě u aut je to ještě daleko složitější, protože tam není daná, jak jste říkal, ten, ta trať. Tady přece jenom u aut je to 2D problém, u těch tramvají je to takřka jenom 1D problém po té trati, ale i tady u aut se to stále nepodařilo dostatečně spolehlivě vyřešit. Hlavně u aut je problém, nebo obecně u té autonomie je problém, že ty stroje inteligentní nejsou schopný předvídat. A dneska, co se řeší, tak se vlastně řeší ta předvídatelnost toho stroje, aby byl schopný reagovat adekvátně na tu danou situaci. To je asi dneska největší technický problém. Vedle těch technických jsou pak samozřejmě další ještě spousta organizačních. Mm -hmm. Takže řeší se to a je to opravdu teď téma, téma dneška. Je pravda, že. Já si dokážu představit, že kdyby už všechny ty vozidla byly řízeny tím počítačem, tak je to možná jednodušší, ale vlastně nejkrizovější moment je to spojení a to, kdy něco je řízený počítačem a něco je řízený těma nepředvídatelnýma lidma. Je to tak. Tohle asi na to ani sami nevíme ještě odpověď, jak se vůbec budou ta autonomní vozidla implementovat. Řekl bych dokonce, že to je jeden, jeden z našich teď nejčastějších otázek, kterou si klademe. A vlastně ten vývoj těch autonomních systémů je hodně o té strategii toho nasazování. Jak to vůbec budeme postupně implementovat, protože není možný. Není možný vyměnit kompletně během jednoho týdne celý vozový park v celém městě. Ty vozové parky čítají 100, 500, 1000 vozidel. To znamená, to se nedá, to se nedá obměnit během jednoho roku. Takže samozřejmě jsou tady úvahy, jak přecházet postupně do toho autonomního provozu a asi ta nejpravděpodobnější je, že vlastně bude řídit stroj, nebo takhle spíš, bude řídit řidič, Stroj bude řídit na pozadí, bude se tvářit jako, že to má pod kontrolou a bude se porovnávat chování řidiče a stroje a v okamžiku, kdy se ukáže, že ten stroj je spolehlivější než ten člověk, tak se v podstatě stane, řekněme, tím šéfem v tom vozidle ten stroj. Hmm. Ale je to asi, tohle je ten největší technický problém. Ten postupný přechod a řekněme, ta interakce těch starých vozidel, těch chybujících lidí s těmi Spolehlivými a nechybujícími stroji. Mně možná napadá, že taková zajímavá mezifáze je přesně začlenování těch různých asistenčních systémů hmm. a prvky bezpečnosti, kdy možná jako částečně tomu člověku, s, s, nechci říct, snižujeme, ale vlastně on má méně a méně věcí a postupně víc a víc těch prvků přejímá ten počítač. Hmm. Usnadníme určitě mu práci, protože co je asi těžký nařízení tramvaje, tak je ovládat tramvaj a hlavně sledovat dění kolem tramvaje. To znamená, ty asisteční systémy dneska jsou, aby pomáhali řidiči sledovat okolí. Ty se teď nasazují, jsou to ano, asistenční systémy, které hlídají předměty kolem vozidla, hledají nebo měří průjezdní profil, jestli třeba v průjezdním profilu vozidla nestojí nějaké auto nebo tam nestojí nějaký chodec. Samozřejmě tyhle asistenční systémy mají jednu obrovskou nevýhodu. Když na ně začne ten řidič spoléhat, tak se to v podstatě stačí, začíná stávat systém možná nebezpečný než bezpečný. Takže další zase výzva je, jak tohle celý sladit a nastavit, aby vlastně ta ta spolupráce řidiče a tohle z toho asistenčního systému, aby byla zase ve finále spolehlivější, než je to dneska jsme se na začátku dotkli toho tématu produktového managementu. Co to vlastně všechno obsahuje? Je to řešení od tady těch technologických výzev a asistenčních systémů a toho, jaký, jaká ta tramvaj bude mít použitý materiály, jaký bude mít kola, až po to, jaký bude mít jako sedačky a madla, který lidi držejí? Hmm. Ten produktový management je hlavně o sledování trhů a trendů. To je v podstatě, řekněme, ten marketing. On je to svým způsobem produktový marketing. Pokud chcete něco vyvíjet, někam investovat peníze, úsilí, tak to musí být, řekněme, podložený a musíte si být jistý, že to prodáte za pár let, když to vyvinete. A ten produktový management má teda na starosti sledování trhu, sledování konkurence, sledování trendů i v jiných, řekněme, oblastech. Snaží se samozřejmě produktový management tyhle ty věci všechny propojovat, hledat nová řešení, výhodnější řešení a no. ano, a dávat pak zadání na, na další strategie, na strategie, vývojové strategie a produktové strategie do firmy. Takže o tom je asi ten produktový management a vlastně to propojení toho, toho, té znalosti toho, kam asi pravděpodobně ten trh směřuje, je pak výhodný propojit právě s tím vývojem. – Já vím, že vy hodně tady ve Škoda Transportation spolupracujete s univerzitami. Když vy se bavíte třeba s těma studenty, nebo s těmi studenty, je to něco, co je zajímá? Tady ta oblast, jako jsou oni nadšení? Nebo to je tak, že dneska chtějí všichni pracovat teda v těch Facebooku a Googlech a, a to beři? Ne, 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 naštěstí to tak není. E, dokonce bych řekl, že je to trošičku chyba e, možná toho, že dneska právě ty všechny internety jak se, nebo facebooky, že všechno vlastně převálcovávají a že je to dominantní ve vzdělovacích prostředcích, ale uh, myslím si, že ta zajímavost uh, té práce je pořád v tom, že to je hmatatelný, že za člověkem něco zůstává a pokud studenti si tohle všimnou a objeví tuhle tu krásu toho, toho strojírenství, elektrotechniky, těch, řekněme, přírodních věd, tak, tak jsou, řekněme, do toho nadšení. A jsou dva druhy studentů nebo absolventů. Jedni se chtějí věnovat tomu detailu, to znamená, chtějí vyvíjet ty dokonalé strojky a stroje, řekněme, na té na detailní úrovni. Pak je spousta studentů, kteří spíš inklinují k tomu právě sledovat konkurenci a hledat cesty, cesty jak dělat věci jinak moderně a inovativně. Ono, když se tohle to samozřejmě promixuje, že má student, absolvent má obě dvě tyhle vlastnosti tu sledovat, být inovativní a současně umět to dotáhnout do detailu, to je výjimečný. To je málo kdy, a vlastně ta práce s těmi studenty je úžasná, že pokud se vám podaří namixovat tým, nebo na těch studentech vidíte tu odlišnost, tak se tam objevují studenti, kteří mají právě spíš inklinují k tomu produktovému managementu, a nebo studenti, kteří inklinují skutečně k té konstrukci. Jo. A pokud se bavíme o vysokoškolácích, tak samozřejmě ty by spíš měly inklinovat k tomu, řekněme, k tomu řekněme, spíš produktovému managementu nebo k tomu vývoji, než přímo k té konstrukci. Ale bez té konstrukce to určitě nejde. To je, tam se dělá nejvíc chyb nakonec. Vy osobně jste vlastně začínal spíš té konstrukci, jestli se nepletu. Ano, ano, ano. Jaký byl ten váš začátek vůbec tady v té firmě a jak jste se dostal tady k tomu tématu? No, no jako tady ve firmě to nebyla moje první zkušenost, tady ve firmě už jsem jako konstruktor nezačínal, hmm. ale ano, po absolvování vysoké školy jsem začínal jako konstruktér v podstatě. Důležitý v té době bylo seznámit se vůbec s těmi novými nástroji, které, které vznikaly v té době, ale ono je to i dneska. To, ta doba se nezměnila a ty nástroje, které přicházejí, tak dávají pořád nové a nové možnosti v tom konstruování, v navrhování výrobků. Hmm. Takže to v podstatě slovíme do dneška, akorát už to nedělám jako svýma rukama, pak jsem za nějaký čas přešel do oblasti výpočtů, to znamená, když už člověk je schopný navrhnout a nakreslit nějaké zařízení, tak spíše je důležité taky vědět, jak dlouho vydrží a jestli vám to někde nepraskne nebo nebude to někde rezonovat a tak dále. A vlastně pak teprve jsem skočil do produktového managementu, protože jsem si uvědomoval, že bych chtěl vědět, proč tu práci dělám a ten management právě na to odpovídá, proč to zákazníci chtějí, co preferují, co je ten hlavní produktový driver toho, toho, toho chování těch zákazníků. Myslíte si dneska zpětně, že to je pro vás výhoda, že vlastně máte vhled do obou těch směrů, jak jsme se o tom bavili, protože že pokud možná ten absolvent rovnou skočí do toho produktového mm. managementu, tak pak má mezery v té v tý konstruktní části a sice třeba vidí mm. nějaký trendy, ale nedokáže to do toho, jak se to reálně dělá. Záleží na talentu <laughs> toho studenta. Já jsem třeba nebyl tak talentovaný, já jsem si to potřeboval projít obojí. Mm. Ale z mýho pohledu, já bych to dokonce nazval jako nutností, mm. že to není určitě se najdou absolventi a lidé, kteří to mají daný od pána Boha a jsou schopní integrovat tu část, řekněme, marketingovou, s tou částí konstrukční. Ale myslím si, že nejlepší je to prostě zažít obojí a umět. Ono je důležitý, rozumět jak obchodníkům, jejich, jejich mentalitě a rozumět i konstruktérům, technikům, jejich mentalitě. Ty mentality jsou naprosto odlišný a je potřeba to nějak propojit a integrovat. No. Bylo tohle pro vás těžké se to naučit? Takhle jako chápat ty tím, oba světy? Tím, že jsem si to právě prošel, hmm. tak ne a bylo dobrý že jsem nejrzy zažil tu část jako, jako technik protože asi málo málo ekonomů nebo řekněme začne dělat konstruktéřinu ono většinou to musí zejít z té techniky tak tím že jsem si prošel tu konstrukci ty výpočty a pak jsem vlastně skočil do toho řekněme sales engineeringu ono to nebyl hned marketing ono to byl sales engineering ono to začalo tím že ty řekněme, technické znalosti jsem pak použil v podpoře prodeje. A takže ono postupně, v podstatě to propojování vznikalo, vznikalo postupně. To nebylo hned jako, že by se to stalo. Mě by možná zajímal i váš názor vlastně tady na tu firmu a na to, jestli tady je možný takhle trošku přeskakovat v těch pozicích, nebo můžeme tomu říkat vyvíjet se a hledat si ten svůj směr a když člověk má pocit, že tady už se trošku nudí a že by chtěl někam poskočit, Jestli to tady je, protože samozřejmě jsou velké firmy, kde máte nějaký strop, a dokud někdo nad váma nejde do důchodu, tak vy se jinam nedostanete. Teď jste se zeptal asi na to, nejhezčí nebo nejlepší, co ve Škodovce je. Protože jestli jsem předtím střídal zaměstnání po třech, po pěti letech a tady už jsem myslím, 12 let, tak je to právě důvod, že škodovka dává prostor obrovskému rozvoji člověka. Uh, já říkám vždycky absolventům nebo studentům, říkám, tady to skutečně záleží jenom na vás. Tady nebudete zaškatulkovaný a nebudete tady uh, v té škotulce nesetrvát jako dlouho, až řeknu pět, deset let. Ale pokud ty práce je tady strašně moc, lidí je pořád nedostatek, a když se někdo projeví jako schopný dělat věci, řeknu, jiný, než do posa dělá, tak se samozřejmě využije i na tyhle ty další a další pozice. A u tohohle je třeba hrozně cený, když se člověk naučí integrovat a spojovat ty věci a vidí to v souvislostech. To spojování do souvislosti je asi jedna z nej, největších výhod, že Škodovka umožňuje těm lidem koukat na to v souvislostech. To bych řekl, že některé daleko větší firmy a korporace už tohle z toho ztrácí. Je pravda, že já mám pocit, že tam ten. Směr nebo ten svět tam taky směřuje, že že být ten specialista v jednom oboru je fajn, ale ve chvíli, kdy se člověk možná stane specialistou ve dvou oborech a je schopný hmm. to spojit, tak tam je hmm. pak ta síla. Dokonce se říká, že by se člověk měl během života dvakrát až třikrát rekvalifikovat. Není to moje myšlenka, já jsem to slyšel, ale, hmm. ale naprosto s tím souhlasím, protože ten technický vývoj jde kupředu neuvěřitelně rychle v podstatě. Dneska nám udává naše životy jenom, řeknu, nebo hlavně technický rozvoj a vývoj. A ano, říkal jeden z mých kamarádů, říkal, že specialisti jsou na vymření, že svět bude patřit univerzálům a lidem, kteří jsou schopní se adaptovat, ale hlavně, kteří jsou schopní ty věci integrovat dohromady, protože takovou tu Rutinní a řeknu všední práci, budou postupně přejímat stroje. Ta předaná hodnota je právě v tom ty věci zintegrovat, spojit a udělat trošičku jinak. Možná na závěr se zeptám, je něco, z čeho jste momentálně ve své práci nadšený? Něco, co vás jako zrovna uh -huh. teď jako baví? Baví mě práce právě s těmi studenty, uh -huh. to musím říct, že asi jedna z nejhezčích teď součástí té práce. A samozřejmě mám obrovskou radost z každého drobního vítězství, když se podaří prosadit nějaké nové řešení. Takže dál teď ve firmě pracujeme na dlouhodobém úkolu a to je opravdu běh na dlouhou trať a to je dělat ta vozidla efektivnějíc, levnějíc, kvalitnějíc. Pracujeme tady na platformě, která by měla přinést určitou unifikaci do té strašně široké škály vozidel a současně tady děláme na trošičku, řekněme, zvyšování bezpečnosti celkově a na tom autonomním, autonomním řízení. Teď začínáme pracovat, takže to jsou věci, na které se těším a věci, které mě teď aktuálně uspokojují nebo mě, mám z nich radost, tak jsou právě, že pracuji s, týmem mladých lidí a, a je to prostě baví. Oni jsou do toho zapálení a a když před sebou vidí ty, těch pět let třeba ty nové práce, zajímavý práce, tak je na nich vidět to, to zaujetí a zapálení a je to krásný, takže to mě asi teď nejvíc těší. To mě právě velmi zaujalo, že těch výzev vlastně před váma nebo těch příležitostí, jak se to vezme, je vlastně hrozně moc. Zbavíte o trendech, který tady rozhodně budou, nikam určitě nepůjdou. Je jich hrozně moc, protože se snažíme, aby tramvaje nezanikly. Ono nikde není totiž napsáno, že tramvaj jako taková bude dopravní prostředek budoucnosti. My jsme samozřejmě, nám trošičku nahrává to, že se snaží teď všechny vlády a všechna ministerstva trošičku, nechci říct, bojovat proti ale snižovat zatížení měst individuální automobilovou dopravou. To znamená, tramvaje, autobusy nebo elektrobusy jsou samozřejmě trendy dneska. Samozřejmě, ale ta konkurence v těch elektroautobusech nebo v těchto těch, řekněme, jiných prostředcích tady je a pořád se ptáme, jaká výhoda je tramvají vůči těmhle s těm autobusům a tak dále, tak dále. Takže ty výzvy tady jsou, ale. Mm, my věříme, že budeme pokračovat a vyvíjet ty tramvaje dál, aby pořád byly konkurenceschopné a lidé s nimi rádi cestovali, protože když se ptáte lidí, jestli si můžou vybrat autobus nebo tramvaj, když mají někam dojet, tak aspoň většinou slyším odpověď, že je to spíš ta tramvaj z hlediska dopravy ve městě, já třeba osobně, když mám zvolit mezi metrem, tramvají a autobusem, tak volím většinou, a to teď neřeknu jako škodovák, jako člověk zodpovědný za tramvaje, ale i v době, než jsem dělal ve Škodovce, tak jsem volil tramvaj. Takže je tam i nějaká určitá psychologická asi rovina, která těm tramvajím dává trošičku šanci na přežití v té době no. autonomie. Pravda, že tady v Čechách tam je možná i taková trošku nostalgie, a, a vlastně vznikají zajímavý food projekty v tramvajích. a vím, že vlastně projekt nějaký designový tramvaje, vyhrál před časem designovou mm -hmm. cenu. Že jo. A, a furt si myslím, že je taková nostalgie, že to je součást toho Česka nebo těch některých měst. Ono, ono to není jenom v Čechách, ono je to obecně v, na celém starém kontinentu nebo v těch, řekněme, tramvajových zemích. My patříme na počet obyvatel, myslím, k druhý nebo třetí zemi z nejhužší nebo možná teď nevím, z nejhužší tramvajovou dopravou. Samozřejmě těch tramvají nejvíc v Německu, druhý největší trh, jsou, myslím, Francouzi, pak jsou Poláci. Nicméně, my jsme malá země, u nás je ta tradice obrovská ale e, chci říct, že ono obecně, ta tramvaje se říká, že městotvorná. Ono totiž, e, když vidíte někde koleje tak, e, a neznáte to město, tak vás to nějakým způsobem směřuje jako řeka v přírodě, že tam někde musí být civilizace. Jo? Takže e, u ty tramvaje to ta, tam někde musí být obchody, jo? že když jdete po kolejích nebo směřujete směr kolejem, e, kolejí, tak tušíte, že tam někde bude nějaký obchodní centrum na nějaký stanici nebo nějaká velká křižovatka, kde můžete přesednout. Tohle to třeba auta nebo silnice nemají. To, tady se můžete spolehnout na tu, na, tu, na tu infrastrukturu, že vás dovede do centra. Myslíte si, že ještě naděje, že ty tramvaje budoucnosti třeba budou vypadat úplně jinak než ty tramvaje dneška? Že, že, byste ty celý plány a celou tu historii vlastně roztrhali a začali úplně u prázdného kreslícího prkna a namalovali to úplně jinak? Trošku jsme to udělali, je nutné to pořád dělat, zkoušet to. Samozřejmě člověk musí mít pořád sebereflexy, jestli náhodou už není někde ve hvězdách. Jak jste mluvil o té ceně toho studenta, tak to je v podstatě koncept, který tady nějakou dobu delší už rozvíjíme. Ten student vlastně vyšel z konceptu segmentové autonomní tramvaje. Samozřejmě je to je to koncept, který dneska nikde neuvidíte. Co máme informace, tak se zatím honí v hlavách jenom někde, řekněme, někde v zákoutích. Je to ale koncept, který možná samozřejmě je nesmyslný, ale na druhou stranu je to koncept, který je připravený nebo může být připravený na dynamicky řízenou dopravu. Dneska jsme zvyklí. Že tramvaj jezdí podle jízdního řádu, že jsou tady nějaké špičky, kdy tramvaj je přeplněná, jsou tady nějaká sedla, kdy tramvaj, kde si sednete, dokonce v tramvaji. A tenhle ten koncept by měl umět reagovat na ty přepravní požadavky a v podstatě tenhle ten tramvajový segment by měl umět řekněme přinášet během chvilinky vyšší kapacitu přepravní a případně i nižší. To znamená, je to jeden z konceptů ANO, který, kde se snažíme tu tramvaj poměrně významně přepracovat. Já neříkám, že to je správná, správná cesta, ale s tou myšlenkou si pořád hrajeme. Super. Jiří, moc děkuji za rozhovor. Já si myslím, že jsme probrali spoustu věcí, které sice začínají u tramvají, ale samozřejmě se dotýkají, ať už, ať už toho, kam ten svět bude směřovat, nebo produktového designu a spoustu dalších odvětví. Takže díky moc, že jste se podělil o, o svoje zkušenosti a za váš čas. Taky děkuji a příště nashledanou. Moc děkujeme, že jste doposlouchali tuto epizodu podcastu První kolej. Pokud vás to bavilo a nechtěli byste, aby vám unikly i další epizody, tak se určitě přihlašte k odběru tohoto podcastu tam, kde podcasty posloucháte. Je k dispozici na Spotify, Apple Podcastech i dalších podcastových platformách. Pro dnešek to je od nás všechno a uslyšíme se zase příště. Naslyšenou.